Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbos, vítá vás u dalšího videa z hry Metro Exodus. No a v minulé epizodě jsme teda porazili toho medvěda, který ale jenom utekl, my jsme ho nezabili, jenom utekl. No a teď se nacházíme tady u toho, kde jsme se teda měli ukrást loď, na což jsem teda opravdu zvědav, jak dopadne. Takže jsme tady u toho pirátského tábora, nebo co to má být. Takže hlavně nenápadně. Hlavně, tady to je zhaslý, tady taky. Tady tak, jsem musel udělat. Jako tady toho jsem zabíjet nemusel, ale když už jsem tady, tak je pobiju. I když psali jste mi do komentářů, že abych dostal dobrý konec, tak bych je právě moc zabíjet neměl. Jenže já to prostě, oho, AKčko. Místo čeho si mám vzít AKčko? Asi zatím místo ničeho. Udělám toto, udělám tohleto. Tak. A půjdeme teda dál. Tam máme jakousi svítilnu. A jinak jak vidím je teda klid jako, tam máme jednoho. Tady nikdo není. Já bych zkusil na dálku. Ajaj. Tady, aha, on je tady. Stáhneme se ty vole, mě docela jebou. Tak. A kde je máme, ty šmej? Tady je. Jako já vím, že bych je neměl zabíjet, jo, ale co mi zbývá, oni se začali. Kurňa, teď jsem ho minul, hajzlíka. Sakra, ten je tam jakýsi zakempenej. Dobrý, dostal další. Tady ten dostal taky. Náboj mám ještě plnou prdel. Další je dole. Hergot. Další je dole. Tak, vem to tady dolů. Tady máme hříbečky. Oni tady po mně ale furt Bůh ví odkud střílej. Tady tak. Tady má nějakou zbraň. Sakra. Proč jinam, jo už je můžu vzít, dobrý. Tak. To je člověk, aha. Co tam poskakuje, šašku, sakra, kde tam je? Hej a... On po mně střílí výbušnýma. Tentokrát si počkám. Co? No proto. Nebylo tady něco, asi ne. Jdeme dál. Že by se situace uklidnila. Zní to tak. Tady rozeberám toto. Je tady ještě něco, jo, tady máme tu mrtvolu. Takže máme klid. Jen jak říkám, vy jste mi psali, abych je moc nezabíjel, že potom bude špatný konec. Ale co mi hold zbývá? Kdyby na mě neútočili? Kurňa. Jak vidím, tak konec rozhodně ještě není zdaleka. Stanem rychle dostanu tady na tu loď. Tady máme jednu mrtvolu. To určitě vemu. Tady je další. Oni tady mají ty zbraně. Ty bych jako taky měl tak nějak ukrást. Rozebrat. A Bůh ví, co se s tím všechno ještě dá dělat. Tady tak. Už mi dokonce dávají na, náboje do AKček. Ono tam teda bylo, ale já ho zatím teda asi úplně nechci. To AKčko. Co nám zase vyřváváš? To tady zkusím proskoumat i tady, jako všude. Tam je. Uděláme to jinak. Sice to bude pořádná šlupka.
A ještě minuta. To byl zásah, ne? Nebo ne? Ty bo, oni ale po mně taky docela dobře střílí, jo. Tady, a my jsme se měli dostat tady k té lodi, jak vidím. No, k té jsme se dostali. K té jsme se jaksi teda dostali. Já to tady teda trošku proběhnu. Trošku se i vrátíme pro zbraně. Tady máme zase AKčko. Tady máme dokonce dvě zbraně. Tento nebyl málo ozbrojen. Jako mohl jsem to projít potichu, ale to by dalo strašnou práci. Já jsem čekal, že se nějaký z nich vzdá. Musím zapnout tohle, ať aspoň něco vidím. Tady má jenom to, tady mám nějaký košík, tam zase budou nějaký náboje a takové věci. Tady už máme toto, jenže než půjdu tam, tak bych se tady chtěl ještě trošku proběhnout, protože tady určitě ještě bude spoustu zajímavých věcí. Kurňa, teď se mě strašně utopím. Kde oni to byli? Oni byli tam, že? Někde. Tak já se tam zkusím za něma dostat. Ty, oni tady mají všude kadibutky, nebo co to je? Ještě to proběhnu i tady. Tady nic není a já bych se potřeboval dostat na tu druhou stranu. Protože tam jsem jich docela dost zabil. To prostě tady stačí proběhnout? Asi jo, tak počkat. Na to se musíme podívat určitě. To je důležitá věc. Dá se tady nějak proběhnout? Dá, no tak co dělám, sakra. Tady tak. No, tady se dá jít asi na... Jo, tady se dá jít nahoru. A máme ta... Kde jsou? Tady mají být tuny mrtvol. Oni tu normálně nejsou. Oni zmizeli, ty mrtvoly. To znamená, že něco muselo sníst. Ne, vážně, kde jsou? To je divný. Tak aspoň vemu toto. Jo, já se potřebuji tady otevřít nějakou bránu, že? Tak si otevřeme bránu. A já si vemu, vytáhnu si tady tuto zbraň. Nabiju si ji, protože teď pojedem na lodi. A na nás určitě budou útočit tam ti šmejdi, jak to znám. Jen mě zajímalo, jak jsem je obral. Neobral jsem je přece, ne? Tady bych měl být plná prdel. Divný. Velice divný. Necháme to teda bejt a naskočíme na loďku. Tak. Jako nebylo to úplně bez úmrtí, ale co mám dělat? Co hold mám jako dělat? To oni tady budou další určitě ještě. Mě docela oslepuje to světlo, já bych si mohl dát toho termovizi. Kdyby bylo spočkat, já jenom chci něco vyzkoušet, když si zastavíme úplně. Dalo by se vypnout. Ano, výborně. Ne! Artiome, ty jsi idiot, víš to? A tam něco je. Jsi zapomněl, jak se dává termovize, já myslím, že enkem. Tak počkat. Ale jo, mohl bych si dát, tak počkat. Nastavení, ovládání, klávesnice. Zbraně, inventář, pohyb, různé by to mohlo, různé úplně ne. Použití, inventář, možná jen batoh. Světlo, zapalovač, lékárnička, noční vidění, noční vidění je N. N. Já nemám? Aha, vlastně nemám. Já jsem přece spadl. A přišel jsem o veškeré vybavení. To přinejmenším vypadá zajímavě. Co to
sakra máme? Komunistickou mládež, nebo co? Minimálně to tak vypadá. Já slyším... radiaci. Jak to, že je mrtvej? Co asi dozvíme. Ano, byla to radiace. Tady byl mutanti, že? Jo. A to zrovna musí být ta noc ještě. Kde jsme teď? My jsme tady, jo? Táhni, hade. Řekněme, že úplně nechci tam dovnitř. Jo, to je příšerák, dobrý. To je mutant? Ne, to vypadá jak normální lidi. Že já úplně nemám nic jako moc tlumenýho. Až tady na to. Tak počkat. A ještě jedna věc. Teď se asi totiž bude nějaký ten souboj se asi blíží, se mi zdá. Tak chci mít pojištěný, že na tom budu docela dobře. Chci ho trošku strach. Teď bych si mohl dát noční vidění. Tak, a vyrobíme nějakou tu munici ještě. To stojí tolik. Aspoň 20 výstřelů, ať máme. Já nemůžu vyrábět, aha, já můžu vyrábět jenom šipky takhle u sebe, jo. Aha, dobře, dobře, dobře. Filtr. Výborně. Tady možná zapnu nějakou tu elektriku. A nebo taky ne. Artem, proč to nezapneš komplet? To mi jako naznačuje, že nefunguje. Nic. Co to bylo? Já jsem dostal? Jo, tady je toto. Jo. Dobře, filtr a molotov. Já půjdu hlouběji asi, že? A nebo víš? Teď to mě děsí totálně. Tady nic není. Ne. Utíkej. Ajaj. A ještě o mě víjou.
Tady asi někdo je. Tak počka, to mě zajímá. Au. Ten nahoře. A to mě zajímá poměrně hodně. Jenže musím vymyslet, jak se tam dostat. Nahoru. Tady tak. Tady máme tohle, co to hledám. Táhni. Filtr. Vyměníme. Teď se vrátím. Aha, tak to je super. Tam se teda vstekají, že tady střílím o 106. A já potřeboval za něma. Ty žiješ, ty šmejde. Tady tak. Teď by to už mělo jít teda, tady zapnout. Vypadá to, že jo. Jo, svítí to tady aspoň, když už nic. Tak jedem. Jsem zvědavej, co tady najdu. Dobře, tady si někdo furt nadává. A v dveri postučat se. Jazyka netu. Zabyl, jak učitel говорил. Věžlivost. Vot, co odličuje nás od banditov i drugih životných. Kdo to je? A proč tady má mrtvolu? Pogadi. Ty že nie iz naših. Bandit, što li? Vrodi ne pohož. Хотя кто у вас бандитов разберет? Сегодня одни, завтра другие. Я правильно говорю, Сеня? Ты, адмирал, всегда правильно говоришь. Ага. Схизофреник. Вы мне так все залижете. Тут все свои. Так, о чем это я? Ах, да, бандит. Ну, раз ты тут, значит, всем этим слабакам, пионерам и недопиратам крышка. Я прав? Молчи и не отвечай. Так все понятно. Ну туда им и дорога с сыкунам. Адмирал, а может к столу его пригласить? Гость же, хоть и бандит. Что ты за магура? А что, дело? Садись, бандит, чаю выпьем. А кому сам посадит? Такого чаю ты еще не пробовал. Посадимся. Сам сушил, сам заваривал. От этих-то помощи никакой. То есть мертвола, ма. Немного. Да, парни. Да. Стараемся, адмирал. Все, все, устроили балаган. Орете, как водяные в полнолуние. Добре. Совсем гости не уважаете. А мы идем тогда там нагору. Нехаем тады Магора Магурем. Не обращай внимания. Není nebezpečný. Tak. Co jsme přilezli? A
A co je tady? Jo, aha. Aha. Výborně. Jsem rád. Medvěd. S tím už máme zkušenosti. Máme tank dokonce. A to nevypadá jako ruský tank. A nebo je to ruský tank, který má obalenou věž něčím. Počkej, co to znamená? Tady jako. Tady se dál nedá jít. Tam? To snad ne, to je blbost. Aha. Takže máme jít tam, dobře, jdem tam. Všechno se musí prozkoumat, že jo? To je klasika. Kurva. To jsem zrovna nepotřeboval. Medvěda jsem zrovna opravdu nepotřeboval tady. On zašel dovnitř? Nebo je nahoře? Tam jsou pavouci. Ježíš Maria, už vím, co to bude. Pavouci. O Ježiši Kriste. Jsem se dosral skoro. Mám naštěstí docela dost molotovů. Artyome, ty jsi retardovaný. Teď ne, teď ne. Co se to děje? Tady špatná, ale tady nějaký problém s elektřinou. Nějaká anomálie. Já nic nevidím. Vy asi, a vy už vůbec nic na tom YouTube. Osvětlíme to tady. Zpátky k ohňu. Artyome, ty jsi fakt retardovaný. Oheň nám dochází. Vůbec netuším, kam jdu, ale někam se hýbu. Dobré. To jsem zvládl, řekněme, bez problému. Pavouci nebyli... Aha. Dobré, dobré. Ale furt ještě teda někam se hýbu, pomalu, ale jistě. Ale tady jsou všude pavouci. Těžko říct, jak daleko ještě takhle zvládnu jít. Oni jsou u mě, můžou mi něco udělat? Já doufám, že ne. Tady se nedají vyrábět molotovy. Umři, kurva. Tak a dost. Tak tím ne, ale tady tím to určitě půjde. Ne, tak tímhle s tím. Kurva. Nic nevidím.
hajzle. Slušme, jdi. Běžím. Artyome, musíš běžet, když ti řeknu, že máš. Táhněte zpátky, já udělám dost důležitou věc. Trošku to nabustujem, to moje světlo. Už vidím, kam máme asi jít i. Vás to odemčít nedá. Táhněte. Já to odpálím. Pane bože. A proč jsem sem šel? Taková důležitá otázka. Dobré, ale tady asi... Tady jsme asi v klídu. Molotovy by se mi hodili. Takže mám jít zpátky dolů, jo? No řekněme, že se mi moc nechce. Ten úkol je prej někde tam. A proč jsem sem šel zdořitě, když to tady nejde otevřít ani? Nevadí, no. Tak jdeme. Jdeme dolů. Aha. Jako neříkám, že tady něco bude. Toto hledám. Tak pojďme. Benzín máme. Rozsvítíme jim. Výborně. Táhni. Teď asi máme jít zpátky, ne? Jenom tak zkusím. Tak, pojďme. Tady jsou taky pavouci. Ne, tady asi save point. Jo, tady se... Jo, dobrý, tady je save point. Něco teda jako save point. Takže tady jsme v pohodě. Dobře, máme docela dost všeho. A jak jsme si mohli všimnout, molotovy se vyplatí hodně. To je pavouci. Takže molotovy chci nosit u sebe pravidelně. Tady vyčistíme. Tady tak, vyčistíme si všechno ideálně. A jinak upgradeovali jsme před nějakou chvilenkou. A co máme vůbec tady toto teď nově? Jo, to by nám mělo ukazovat ty pohyby jejich nepřátel teda. No nevím, no. Ale prej máme zesilovač nočního vidění, prej máme, tak proč ne? No, to je jedno. To je asi jedno. Jsem zvědavý, kam se teda ještě dostaneme. Počkat, zapneme si svítilnu, ať vím. To mě zajímá, kam se teď dostaneme. To jsme tady. Ano, tak medvěde. Tady to asi necháme a půjdeme. To dopadne. Ano. Výborně. Vypadá to, že už jdem na povrch znova. No davaj! Artyom? Dobrý. Živ, čertiaka! Jakže já rád tě vidět. A já s našimi связался наконец-то. Волнуются. И я их понимаю. В общем, Тёма, тут все не так просто, оказывается. Давай сюда, покажу. Dobře, ukáže mi to. Aha, počkat, počkat. Ty mi to chceš ukazovat takhle.
Tak povídej. Слышишь, счетчик как трещит? Заплати на черти сколько тонн отравленного ила. И очень скоро этой долине крышка. Ага. Плотина еле держится. Глянь свой бинокль, если мне не веришь. Нельзя нам здесь оставаться. Никому нельзя. Ладно. Канатку видишь? Детишки эти построили, пока дрянь это не так просачивалась. Нам туда. Старик говорит, Аврора скоро будет на дамбе, так что берем ноги в руки. Я чё так гоню? Кажется, на Авроре не все в порядке. Нет, что шпатне? Похоже, у Ани дела плохи. И скоро мы узнаем, насколько. Двигаем, Артём. Ано, на том и шпатне, о, ну, добре. To není moc ale dobrý pro nás, že Anna je na tom špatně. My budeme potom muset jít pro ten lék totiž. Já se tady zkusím trošku prozkoumat. Ale tady úplně to nepůjde, že? Úplně jako moc. Dělej Artyome, já jsem dal jak ty šašku. Ale Artyome, musíš chodit. Artyome, ty tebe zastaví hadr. Tady zkusím prozkoumávat, protože já úplně nemám dostatečně teď vybavení. Já jsem měl možná pořídit nějakou tu munici. Ha, ha, ha. Hero, ha, jak mě ještě zastavili, já se totiž přesprintoval. On má zaseklou nohu? Ne, dobré. Já mám zaseklou nohu, do prdele, já si budu muset uříznout nohu. Tak to není moc dobrý. Mě ukousne mi hlavu, počkám molotovi. Artyome, házej ten molotov, i když... Jo, výborně. A já, vypadá to, že... Někdo z našich zemřel. Teď se to propadá, ale čím dál víc. Takže fajn. Poslední boj. Ještě nemám náboje tady do toho. Já jsem zapomněl, že musím tady běhat, ale jsem tam. Kurňa, Artyome, dělej něco. Ne-e. O kurňa. A ah, hele, on kam si padá. Ale já taky. O, oh, kurňa. Padej. Ten už se nezvedne. Ten už se podle mě za žádných okolností nezvedne. Byla obrovská bestie. To znamená, že tady v té epizodě asi opustíme tady tu oblast. Оля, я же говорила, им просто нужно было пройти. Ты точно со мной не поедешь? Извини, Алёша, не могу я вот так взять и уехать. Как бы ты мне не нравился. В таком случае, сударыня, разрешите откланяться. А, черт. Оля, я вернусь. Я буду ждать. Артём, двигаем! Оля,
Помни, что я говорил. Так, папа. Уводи людей из долины. Заплати на это. Аурора. Только что с виду как звери. Заиграли. Пионеры, что вы. Ну, она справится. Наскоч. Скакай, Артеме. Доufám, že nebudu muset na nic klikat. Doufám, že to bude cutscéna. Заставили вы нас поволноваться. У нас все плохо. Нужно спешить. Времени мало. Ни воздух, ни лекарства, что мы нашли по дороге, ничего не помогает. Болезнь зашла слишком далеко. Идем. Takže zlej, jo. Tak to není moc dobrý. Пока Аврора шла вдоль отравленного моря, разлившегося за плотиной, все молчали. Мы ведь верили, что вернемся. Теперь, увидев зависший над долиной Дамоклов меч, мы знаем, этому не бывать. Алёша весь извёлся от волнения, ведь там осталась Оля. Может быть, ему и удастся с ней связаться, предупредить. Что будет дальше? Да что угодно, я готов ко всему. Кроме одного. Аня, пожалуйста, держись. Без тебя мне незачем жить. Не о чем мечтать. Тем более, что если бы не моя мечта, ты сейчас была бы здорова. Dobře, takže sem se už asi nevrátíme kvůli tomu, že ta přehrada se brzo protrhne a nanese sem radioaktivní odpad. No a hlavně ta Anna umírá. Знаешь, я когда эту фотку с Тихим океаном нашла, я почему-то решила, мы до него обязательно доедем. Все эти реки, горы, пустыни, это все не то. Океан и точка. Верила, что доедем. Доеду. Артём, я знаю, я справляюсь. А если сам не смогу, ты ведь меня опять спасёшь, правда? Артём, прекращай себя мучить. Мне просто больно на тебя смотреть. На вас с папой. Не виноваты ни твоя мечта, ни его вера в оккупантов. Это просто судьба. Дурацкая тряпка на ветру. Бетон гнилой. Склад этот идиотский. Артём, иди. Я ей наркоз дам, пусть поспит немного. Дружак, будем. Идём, братка. Давай, разговор есть. Dobře, probereme pár věcí. Zlaté ruky, dítě, tože, potěgujse. Jdeme teda na můstek. Stopa, ty je to já, v rubku dvaj. Da, сейчас иду. No, скажи, что случилось, Настена? Кто тебя обидел? Никто. To mě zajímá. A čeho že ty plačeš? Já bojuji. Aha, to já se taky bojím těch mutantů, které ještě možná potkáme. Это Алёша. Как и обещал, выхожу на связь. Надеюсь, ты слушаешь. Tak, jdeme sem. Jdeme na ten můstek. Как? Она. Давай. У нас новости. Нехорошие, похоже. Зле, jo. А других у нас уже давно не бывает. Давай. Ну, садись. Одной больше. Непростой разговор будет. Этот снимок Новосибирска мы сначала посчитали испорченным. Так, я что здесь?
По описанию зоны сильного заражения показаны зеленым, а некорректные данные – малиновым. Но только сегодня я заметил одну сноску. В общем, к некорректным данным относятся выходящие за предельные для измерительной аппаратуры значения. Простыми словами, зашкаливает там. До Новосибирска еще 500 километров. Радиация за бортом уже почти как в Москве. Это чем же туда стрельнули? Может, снимкам уже 20 лет. Уровень радиации, конечно, снизился, но... В общем, Новосибирск, похоже, смертельно радиоактивен. И что теперь делать? Я скажу, что делать. Мы с Артемом пойдем. Это не по-обязки. Мы все пойдем. Нет, полковник. Она моя дочь. Его жена. Я своей паранойей по поводу оккупантов загнал ее в тот чертов подвал. Артем своей мечтой вытащил нас из Москвы. Так что мы оба виноваты. Тем не менее, мы орден. Мы один экипаж и должны действовать вместе. Обсуждать тут нечего. Это не задание ордена, это наше с Артемом личное дело. Добровольцы не нужны. Второе. Мы не знаем, где точно находятся лекарства. В центре города или в одной из лабораторий Академгородка. Так что жизнь Ани и в ваших руках тоже. Ну и третье. Куда бы мы ни двинули на носу зима, и застрять на Авроре в снегах нам что? Никак нельзя, это точно. Помните, что Ермак рассказывал? Напомни ему. На окраине города большой музей железнодорожного транспорта. Там наверняка найдется снегоочиститель для Авроры. Итого, обыскать лабораторию в Академгородке и подготовить Аврору к зиме. Вот ваши задачи. Экипаж, приступить к подготовке. Также с этого момента постоянно следим за радиационным фоном за бортом. Сэм, ты первый. Добре. Yes, sir. А что там радиация смертельная, так это вообще-то хорошая новость. Вы имеете в виду, что некому было аптеки и больницы грабить? Точно, в отличие от городков, что мы обыскали. Dobře, takže by tam nemělo nic jít, jasně. Да, что там с ними? Но. Комплектных получилось собрать только два. Видишь, как раз на нас с Артемом. Против судьбы не попрешь. Помогут. Ну как? Понятно, отбыли защитят. Но там и прямое излучение такое, что... Ясно. Усилить защиту сможешь? Конечно. Листовой свинец у Ермака в запасах есть. Только в костюмах и так не особо удобно. Ничего, мы там танцевать не собираемся. Сколько времени нам это даст? Может, пару часов. Все равно мало. Лучше, чем ничего. Ok, takže my tam asi umřeme s plukovníkem. Podíváme se na mapu. No a já bych to tady ukončil, tady tímto pohledem na mapu. To ještě ukončíme, ještě teda se vrátím pryč. A my teda teď už se blížíme do finále, protože já si myslím, že... A kam že to teda jdeme? Novosibirsk, že? Říkali. Takže jedeme na Novosibirsk, pokud teda víme, jestli to tak říkali. A tam bychom... Co děláš, ty šašku? A tam bychom teda měli najít ty léky a máme na to jenom pár hodin. Ta Ana umírá. A my budeme pod velkým ozářením, ale... Je to jako... Úplně jako mimo ta radiace, jakýkoliv stupnice, takže obrovská, tím pádem by se tam úplně nic moc nemuselo nacházet. Ale to se uvidí, to se ještě uvidí. Nic by tam prostě nemělo přežít, ve velké radiaci prostě nepřežijou mutanti ani. Mám teda takový pocit, když ta radiace opravdu bude úplně mimo, tak by ani mutanti neměli přežít, takže tak. Takže uvidíme, jak to tam bude vypadat. A já bych se tady tímhle s tím teda s váma rozloučil, já jsem rád za sledování, budu rád každý like, odběr, komentář, no a u dalšího videa, čus.